Vítám vás u dnešního dílu, budeme pokračovat v sérii Jak poznat Boží vedení a téma tohoto videa jsou Boží plány. V Boží trojici před stvořením světa nastala porada. Já vím, jak o vás přemýšlím. Mám v úmyslu váš prospěch a pokoj, ne neštěstí a zlo. Chci vám dát naději a budoucnost. V minulém díle jsme mluvili o duchovních pastech, do kterých se snadno můžeme chytit. Procházeli jsme nástrahy našeho duchovního nepřítele, kterými se nás snaží oklamat a svést. Probírali jsme konkrétní nástrahy, jako jsou převleky, napodobeniny, pýcha, překrocená komunikace a urážení se urážkami. Pokud jste díl neviděli, doporučuji podívat se na něj v archivech našeho sborového YouTube, Facebooku a Instagramu Církev pro region. Bůh má dobrý plán pro náš život. Už při stvoření se na nás podíval a řekl, čemu vlastně věříš, že Bůh řekl, když tě uvidí? O čem jsi přesvědčená, že Bůh přemýšlí, když se na tebe podívá? Jak Bůh reaguje, když se nad tebou zamyslí? Při stvoření se Bůh podíval na člověka a řekl, to je velmi dobré. Jinými slovy, to se mi povedlo. To stvoření předtím bylo dobré, jen dobré, ale tohle je velmi dobré. A přitom se díval na co? Na koho? Na člověka. Na tebe a na mě. Samozřejmě potom přišel hřích a narušil naši nevinnost a dobrotu. Ale Bůh to nevzdal. Lidsky řečeno, něco jako když apoštol Pavel do Korintu psal místy takzvaně po lidsku. V Boží trojici před stvořením světa nastala porada. Bůh otec řekl, učiníme člověka podle našeho obrazu, podle naší podoby, ale víme, že lidé zhřeší a odejdou od nás. Nějaký nápad? Boží syn Ježíš řekl, já za ně zemřu. Já obětuju za ně sám sebe. Jejich trest vezmu na sebe a tak se stanu beránkem, který byl obětován před založením světa. To je mimochodem v 1. Petrově 1.20 a Zjevení 13.8. A Duch Svatý na to, to je výborný plán. Já jim ukážu jejich hříšnost a ztracenost, ale zároveň jim dám naději. Dám jim víru ve Spasitele a jejich srdce naplním naší láskou. A jak Bůh v Boží trojici naplánoval, tak i udělal. Jeho dokonalé plány jdou vidět skrze celou Bibli a dějiny. Jedno boží slovo velice výstižné je skrze proroka Jeremiáše v 29. kapitole v 11. verši. Já vím, jak o vás přemýšlím. Mám v úmyslu váš prospěch a pokoj, ne neštěstí a zlo. Chci vám dát naději a budoucnost. Někteří lidé si myslí, že Bůh má v úmyslu jejich neštěstí a zlo. Když přemýšlí o Bohu, tak si představí někoho, kdo je proti ním. Někteří lidé Boha vidí jako někoho, kdo jim přeje zlé věci a není to žádná příjemná představa. Bůh ale jasně říká, já nemám v úmyslu vaše neštěstí a zlo. Já sám vím, jak o vás přemýšlím. Kdo mě bude říkat, jak já o vás přemýšlím? Já sám dobře vím, jak o vás ve svém srdci uvažuji. Když o vás přemýšlím, plánuju vaši budoucnost, tak mám v úmyslu váš prospěch, pokoj a naději. Chci, abyste o budoucnosti přemýšleli v naději. Chci být vaše naděje, říká Bůh. Dříve jsme byli bez naděje a bez Boha na světě, ale nyní v důvěrném vztahu s Ježíšem máme naději, Boží blízkost a budoucnost. List Efeským 2. kapitola. A to je rozdíl mezi plány Božími a plány našeho nepřítele. V Janovi 10 od 10. verše je napsané, já jsem dobrý pastýř, říká Ježíš. Dobrý pastýř za ovce pokládá svůj život. Zloděj přichází jen, aby kradl, zabíjel a ničil. Já jsem přišel, aby mé ovce měly život. Život v hojnosti, plnosti a oplývající. Bůh daruje, duchovní nepřítel bere. Bůh dává život, duchovní nepřítel zabíjí. Bůh buduje, duchovní nepřítel ničí.
Boží nepřítel, hebrejský Satan, chce uloupit postavení Božího syna a získat čest, kterou Kristu náleží od všech lidí. Jeho cílem je ovládnout systém tohle světa a uchvátit co nejvíce ucívání pro sebe sama. Tak to bylo od počátku a dodnes tento cíl a taktika se nezměnily. Když se zamyslíme nad svými osobními zápasy v tomto světě, pochopíme, proč neustále zuří duchovní boj. V zákulisí se bojuje především o Ježíšovu pozici. Veškerý duchovní boj se vede o výsadní postavení Božího syna Ježíše. Musíme si proto položit otázku. Má Ježíš hlavní postavení v mém srdci a v mém životě? Vidím dobře, jak se zlé síly snaží odsunout Ježíše stranou. Je Ježíš pánem nad tímto člověkem, nad těmito lidmi a nad tímto místem? A nebo se Satanovi podařilo Ježíšovo panství podrýt a zmocnit se ho? Máme od Ježíše velké poslání. Je mi dána všechna moc na nebi i na zemi. Proto jděte. Získávejte mi učedníky ze všech národů a křtěte je ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého a učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání světa. Matouš 28, 18 až 20. Začněme každý sám u sebe. Chci být Ježíši tvým učedníkem. Chci se o tebe učit a cenit si všeho, co jsi mi přikázal. Chci to držet a chci to dělat. Díky, že jsi se mnou pořád, všude. A díky, že máš všechnu moc na nebi i na zemi. A pokud takhle začneme u sebe, můžeme takto pomáhat i druhým. Pane Ježíši, chci pomáhat tvým učedníkům. Chci je pro tebe získávat a chci jim pomoci zachovávat a cenit si všeho, co jsi přikázal. Protože tvoje plány jsou dobré. Vedou k pokoji, naději a budoucnosti. Náš nebeský Tatínku, ať je tvoje jméno slavné všude tam, kam vstoupíme jako tví vyslanci. Prosíme tě o moudrost, abychom se vyhnuli všem nástrahám nepřítele. Děkujeme ti, že nám dáš rozeznávat jeho úklady. Odkládáme své masky a chceme být upřímní před tebou, pravdiví, bez přetvářek. Prozkoumej naše motivy a dej nám, ať naše srdce je vždy před tebou čisté. Dáváme ti naši minulost, budoucnost i přítomnost. Dáváme ti je do ruky, aby si s tím jednal. Prosíme tě, aby naše rozlišování rostlo a včas jsme poznali nebezpečí. Pomoz nám uplatňovat tvoje království, jeho autoritu a moc. Pomoz nám projít všechny překážky. Děkujeme ti ve jménu Ježíše a chválíme tvé jméno. Amen. Tak dneska je to všechno. Doufám, že vás vyučování povzbudilo k hledání a přijímání Božích plánů. Jestli ano, tak to video prosím sdílejte, začněte nás odebírat, komentujte, dejte like, ať se tím dostane k co nejvíce lidem. Všechny díly najdete na YouTube, Facebooku a Instagramu Církev pro region. Další díl tam můžete sledovat ve středu. Pokud byste se chtěli zapojit do živé diskuze, tak vás zvu na biblickou hodinu na Vsetíně, kde o tom budeme mluvit víc do hloubky. Informace, kdy a kam můžete přijít, najdete na konci tohoto videa. Příští díl bude o tom, jak vytvářet dobré prostředí pro hledání Božího vedení. Mějte se dobře, zatím.